Co stálo v posledních letech za zvýšením cen? Z těch nejdůležitějších faktorů bych vyzdvihl následující. Růst HDP. Když hrubý domácí produkt roste, lidem se daří a ekonomika se hýbe. Úrokové sazby byly v roce 2016 na historické minimum kolem 1,7%. To motivovalo lidi kupovat nové bydlení. Trh stále trpí nedostatkem novostaveb. Zdlouhavé vyřizování stavebních povolení oddaluje výstavu nových bytů, kterých je momentálně nedostatek. Míra nezaměstnanosti je již několik let pod 5% a dodávala lidem mnoho optimismu. V následujícím roce se neočekává žádná velká změna, která by výrazně zahýbala s cenami nemovitostí. Růst nebude určitě tak raketový jako v minulých letech, měl by se pohybovat v jednotkách procent. Není to jenom můj subjektivní pocit, ale prohlídek je v posledních měsících o něco méně. Například u panelového bytu 3+1 evidují zhruba polovinu zájemců, než tomu bylo za poslední 2 roky. Mohou za to jak vysoké ceny nemovitostí, tak i rostoucí úrokové sazby a zpřísnění hypoték na doporučení České národní banky. Uvažujete-li o prodeji či nákupu nemovitostí, velmi rád vám s tímto důležitým krokem pomůžu. Podrobně vám vysvětlím, kam realitní trh směřuje, popřípadě jak nejlépe financovat bydlení a společně najdeme nejlepší řešení přímo na míru.